Ahoj, jsem tady s dalším dílem GTAčka. Doufám, že tentokrát to bude úspěšnější než minulé, kde jsem půl streamu rozjížděl jenom gangstry, až jsem je rozjel teda. Asi mám něco účinnějšího. Půjdu rovnou za tím novým písmenem, co se tady objevilo, to je Dčko. To bude něco novýho. Když jsem říkal, že půjdu, tak jsem to nemyslel tak doslova. Pojedu. Vykouzlený auto. Tak, samozřejmě na druhou stranu než jede. To je zákon. Landstalker. Není to náhodou auto, který mám odvíst do Portlandu? Nějak plavé teda. To je záchodář, toho nechci. No Dčko. Ani nejedu protisměrem, no tohle je klasika už. No ale tohle auto aspoň má takový větší normální kola. Zatímco všechny ostatní auta mají ty kola takový kolečka malinký. No, i policajtům to dělají, jezdí jim do cesty stejně jako mě. No tohle to úplně mimo. Tak, Dčko už je tady. Co pak to bude? Tenhle mi do cesty nevěl, tak jsem ho musel nabourat vlastnoručně. No to je tady někde vevnitř. No. Si sem zajedu až k tomu, abych nechodil daleko. Tak, co pak to tu máme? First of all, let me thank you for dealing with that personal matter. People will read something into anything these days. Experience has taught me that a man like you can be very loyal for the right price, but groups of men get greedy. A valued resource, an old Oriental gentleman I know, has been kept hostage by some South Americans in Espatria. They're trying to extort additional funds from me, but I don't believe in renegotiation. A deal is a deal, so they'll not see a penny from me. Go and rescue my friend. Do whatever it takes. No, tenhle vypadá normálně. Žádnej vyšší mu tady magor. Ten se mi líbí. Proto ho budu dělat. Ukradni auto kartelu, aby se mohl infiltrovat u kryceměř na sever. Dál nevím, si můžu zobrazit. Kartel naštěstí vím, který má auta. Akorát nevím teďka, kde ho najdu. Musím u, tom, u toho staveniště. A tom tady okolo. Ještě všemu je tmá, abych neviděl do dálky. A to bude určitě někde tamhle. Mám takový dojem. No tak zabouchni ty dveře. Nejde to a nejde. Moment. No, já jsem jinde, já jsem chtěl jít na takový speciální ten zablokovaný most. To tam bude vypadat. Vždycky jsem jel kolem, jenom když jsem spěchal. Ježiš, co to je za auto, sakra? To je s nějakou koulí, se to hrozně kejve. Nejvíc kejvací auto, jaký tady je. Se dokáže převrátit samo, ježiš. No, popeláři mě zradili minule, jsem si myslel, jak bude hodně výdržný auto. Mně to nic nevydrželo. Ježiši Kriste. Se neudržím na silnici. A, tady je to. Tak teďka se tam podívám. To je šílený. Já se na rovině se převrátím normálně. Chtěl jsem to původně v oběd. Ale když to jinak nedalo. Tady to někde mě to zastaví. Ježiš, já se tady zastavím sám. Pane bože, to se nedá. To je šílený auto, tohleto. No, ani jsem tam nedojel, sakra. Tam je díra, tam to vede dolů. Tam nepůjdu, to bych šel hrozně dlouho. No jako srandovní auto, o, to je! Au. Chtěl jen podívat, co tady je. No. Musím se ho ukrát příště znova. Sranda s ním jezdit. Tak kam jsem to vlastně jel? Jo, pro ten kartelácký auťák. Na něž mají dát přední kolo, ale... Není moc vidět, ale už mají dát. Tak. To bylo, myslím, že se jelo úplně na jinou stranu. Tam se nejel. Tam se taky myslím, že nejel. Tak se muselo jet jenom sem. No, chvíli se tak budu projíždět, aspoň je klídek. No, už jsem tady.
už klídek nebude. Já nechci mít tady kuchly. Tady je kartelácký auto. Já jsem si mohl zajet tam dolů. Tam jsou zaparkovány. A jen si střílej, prosím tě, tohle je skoro opancéřovaný. Tak kam jedeš? Tak sem, tak. Já jedu taky nenápadně. Tady už nejsou gangstři, ale teď jako takhle potřebuji zastavit. Dej to sem. Aha. Jedu. Zachraň svého gentlemana. No, tohle se aspoň nepřevrací na rovině. Jako tamto. Kdyby mělo vyhrát nejzábavnější auto zatím, tak to vyhraje tam ten Land něco. Kam to jedu? Jedu blbě. Je, co to tady je? Já to rozjedu. Já ani nevidím nic, jdu pryč. A teď já jsem... Sakra. Jsem nečekal, že to bude tak blízko. Většinou dávají misi vždycky až na druhý konec nikam. Takže tady mám někoho zachraňovat. Jo, oni mě sem teďka pustějí. Je zajímavý, teď mě nepoznají, že jsem to já. Ale když jedu okolo v čemkoliv, tak hned pomyšlil. Už pomyšlil. Musí být v jedný z těch garáží. Tak já tady pozajíždím. On mi to chytne, to jsem právě teď chtěl říct, ani jsem to nestihl. Uteč! Tam zase nabíjí, nebo co tam dělá. Cipneš. Ještě tady stojí takhle jako na porážku. Tak. To by bylo. Není to na čas dobrý, tak já si to tady pozbírám. Nepozbírám, ale mi to pozmizí. Počkat. Tak je to tam nebo? Tamhle to je. Já to nechci. Tak co teď? Co když vlezu sem? Co se stane? Nic. Jedné z těch garáží je. No a co jako? Tak mi odevřete. No takhle. Warhunt Augam 35. Zavezu ho zpátky, ano, pane, nastupte. Tak jsem to trefil hned na poprvé. To mě zajímalo, jestli je to tam náhodně v těch garážích vylosovaný, kde on je. Kdybych to hrál znova, třeba mě zabilo, budu to hrát znova a zjistím to. A nebo jestli je vždycky v té jedné. On tady ho. Aha, tak já jsem myslel, že to je mu jinudy. No nic. Tak, vyklopím ho u šéfika. Můžu mít radost. Těsný. Mě to rozhodilo. To je prostě pohodová hra. Pokud mi tady nedělají všichni na schvály, jak mají ve zvyku. Tak, vyklopíme. Já bych ho zavesl až tam nahoru, ale nechtěj. Prachy naval a další misi. Kam až jde, proboha? 40 litrů, to nebylo ani moc těžký a tolik peněz. A já jsem skoro mrtvej. A vlezu a chci další misi u tady toho šéfíka. Neměl bych se vylenčit. Měl, ale neudělám to. Se mi stane osudným. Nothing drives down real estate prices like a good old-fashioned gang war, apart from an outbreak of plague, but that might be going too far in this case. I've noticed the Yakuza and the Colombians are far from friends. Let's capitalize on this business opportunity. I want you to kill the Yakuza Wakagashira, Kenji Kasumi. Kenji is attending a meeting at the top of the multi-story car park in Newport. Get a cartel gang car and eliminate him. The Yakuza must blame the cartel for this declaration of war. Mám ještě zaparkovaný auto venku. Oni mě určitě vesebrali, ale... Běž do Fordstonu. Nepotřebuju. Mám ho tady. Jeď na vrchol vícepatrového parkoviště v Newportu a přeď někoho. To se mi líbí.
Jdem na to. Bude to tady? Nebude, bude to jinde. Už by se mohlo rozednít, já ty noci moc rád nemám. Tedy. Nic není vidět. Bych to střihnul přes parka, radši ne. Jdu celá bez kolize, jedu. Takový těsnoty. Tady to střihnu. Tak, teďka nahoru. Tohle už nepodjedu s tímhle autem. To není šance. Jau. No tady mají ty sloupy aspoň velký kusy od sebe. Tady se dá aspoň trochu jezdit. Ale v Děčíně, jak je takovýhle parkoviště, který má jenom dvě patra, tam to jsou ty sloupy snad v obdvě ty parkovací místa. Hrozně komplikuje parkování. Já jsem se tady ještě nepřipravil. No, jsem čekal, že tady bude stát jeden samotinký a kochat se a ho rozmáznu. Ono prdlejs. To asi nebude úplně jako... Že já ho musím rozjet. No i kdybych vylez, tak já mám málo, na jednu kulku do hlavy a je po mně, tak já ho musím rozjet. Ne? To nedopadne dobře, to bude chtít víc pokusů, já to vím. Je tam, ho. Já ho minul. Znova. No, vylez, uteč. Jak to, teď jsem ho rozjel. Ale já jsem vylez a oni asi poznali, že já jsem já. A sakra. Ježišmarja. Já mám 9, já žiju, ale dlouho asi nebudu žít. Počkat, zase jsem si mohl skočit někam, než se tady vykrůcat. Mám dát ruce nahoru, se mám pustit volantu nebo co? Tady je cesta dolů. Tunel byl otevřen, asi to tam psalo. No a co teď budu dělat? Kdybych mohl jet za kasiňákem, jenže já už jsem pro ně všechno udělal, nevím kde to je, sakra, tam se dalo vzít. Oplácení. No, to bude hezký teda. Chyba byla, že jsem ho na poprvý nepřejel. Jsem věděl, že na podruhý už to nezvládnu. Ale tady by mohl... Bych jel tudy. Tady by mohl být kasiňák, jo, je tady, dobrý, takže já si tady vemu toto. Já jsem musel vzít tak široký auto. Jdu dolů. Sakra, to není dobrý. Nestřílejte, nestřílejte, prosím. Jo, už můžete trochu střílet už. Ne? On je to zamčený, Ježíši Maria. Nestřílejte. Stichli. Konečně budem čekat auto pryč. No. Neobjevoval se tam druhý za tu dobu, co tady blbnu. No tak tyhle už bych setřás. Stačí chvíli tady blbnout. Co to tamhle visí ve vzduchu? Ježiši Maria, nechte mě. Tam něco bylo. Tak zakličku, oni nebudou umět. To nevím, jestli to bylo tady v tom. Ne, to bylo ještě v driverovi, myslím. No, v driverovi jsem to využíval. Když po mně šli poldové, když další poldové, člověk řekne jenom slovo poldové, už jsou tady. A nemohl jsem se jich zbavit, tak stačilo kličkovat mezi lampama. A oni jeli rovně a naprali to do ní. A tam nešli ty lampy urazit, takže je to zaseklo. Já jsem je pak ztratil. Že já jedu někam úplně do háje. A oni jdou furt za mnou. Co budu dělat? Mohl bych jet domů a tam se přebarvit. Že bych to poprvé využil. Ale to není tady. Já jsem myslel někam jinam, kde to bylo. To asi v ulici nebylo. To tady nebylo, to bylo někde jinde. Sakra, tady taky ne. Jsem nějaký výdržný, jak se jim chce. Furt mě tady
hledat. Počkat, nebylo na záchodech podplácení. Já se podívám na záchod. Tady mi, ne, tady byl balíček. Ale to není záchod. Tady je záchod. Ne, to není záchod. Tady je záchod. Podívám. Tady je mise a prdlajs. Možná kdybych tam zalez, jenže já tam teďka nezalezu takhle. No, no tak si vemu misi. Tohle jsem ale minule failnul, už nevím, co to bylo. Nebo se mi nefailnul. Tenhle se mi nelíbí, ten řve jak Magor. Šlo ně policejní člun. Jsem minule šlohal už, ale to bylo, myslím, no nevím, ani Poldu mě nezbavil, mi dá úkol. No, auto vtahu, ne, tady. Kazy. To ale dřív nebylo, to dělá dnešní grafická karta nebo něco. Protože na takový kas si z dřívějška teda nepamatuju. Ještě jsem to chtěl zkusit takhle tady otočit. A tamhle byl takový kopeček, jestli na něm náhodou něco nebude. Krom lidí. Sakra, nevidíte, že jedu, čím se trubí. Padněte. Není tady nic? A tady někde bylo, myslím. Prdlajs. Sakra, no tak já teď už určitě můžu zpátky ke kasiňákovi. Sakra, to začíná vypadat zle. No vidíte, co děláte. Kvůli vám jsem zajel lidi. Už vás to zabije. Hihi, tupci. Sakra. Já to nechtěl. Já chtěl v poklidu jet. Jsem mohl jet za tím cílem a cestou něco najít. A tam pojedu. Ježíš, už jdou po mně zase tři, no tak to ne. To už je vrtulník. Zajímavý akce. Ježíš, kofi zraky. To jsem si to vzal za auto, není to ta blistá, co potřebuju. Ani jsem si nestihl všimnout. Takže já to vemu tudy. Ježíš, já tam ani nedojel. Ono se to tam neobjevilo. To nedopadne dobře, tohleto. Dělej, bouchni, to tam zamete, rychle pryč. Teď si musím vzít auto. Ten vrtulník po mně bude asi pálit. Zatím nic nedělá. No a co? Já vím, že jsou to Poldové. Rychle. No, bylo to odemčený, dobrý. Tak. Teď pojedu za cílem mise. To mě vede na druhý ostrov, se mi zdá. Kolotoč jsem mu udělal zadarmo. No, vím to spodem. To nebude čekat. Ježiši. Nech mě bejt, tak hezky jsem to vybral. Jeď, jeď. A teďka jsem minul most zase, nebo... Šamaria, tohle to skončí zlé. Au. No hezky uhnul. Poprvý, kdo mi... Lidsky uhnul. Tak, to je mu tudy. To já nemám ani blatník přední, to jsem ani nevěděl, že jde urvat. Tady bude skok. A to bude moje smrt. Tak to radši skok nebude. Sakra, radši ne. Srabácky se vyhnu skoku. Umřu normálně. Ježi, zátarasy. Tady neběhej, když je tady policejní akce. Tak.
Promiň. Já teď nevím, kde tady byly ty podplácení. Tady ulička. Dobrý. Vrtul někde pryč. Tak, ještě jedno někde najít. Myslím, že to bylo tamhle na tom zeleným. Skokánku, když se skočí. Jestli mám pravdu. Jsou bolové? Jsou bolové. Ticho. Jsem tady za kopcem, tady nejsem vidět. Co to bylo? Asi gangstři. Tak. Doufám, že to tam je. Já to netrefím. Jo, trefil jsem to. Jedna hvězdička, dobrý. Tak to už snad se třesu normálně, ne? Stav. Dobrý. Tak jedna hvězdička. Ježišimaria. Kam mám jít úplně na druhou stranu? Co teď? Potřebuji aspoň tu životnost si vyzvednout. Smí do nemocnice. Tohle bude blista. Stůj! Ty nic jiného zase nepojede. Jak se tady objeví jeden typ auta, tak se hodněkrát opakuje vždycky. Ne, to je nějaký moonbeam. Tak zajedu si do toho. Co to je? To vypadá jako když sněží nebo co? Ty chodníky nějaký bílý. To se mi jenom zdá. Úplně to tak vypadalo. Nemocnice? Jo. Honem. Uf, trochu žiju. Tady u policajtu by mohlo být podplácení. Bych se tím mohl vyzvednout. Je tam. Myslím, že tady někde bylo něco takového. No, už tomu přestávám věřit. Když se tady podívám pěšky. No, prdlaj se tady. No, už mě konečně ztratili. Takže, jdu tam, kam mám jít. Mě ztratili, protože jsem se schoval na policejní stanici. A to by asi tohle nevadilo, kdybych jim naboural zaparkovaný auto. Tak. Takže vidím něco s těma loděma. Uvidím, jestli už jsem to dělal. Tohle je rumpo, to auto. Už znám. Rybáci jsou naštvaní, že jsem jim odpálil rybárnu. Kde to pro boha je? To je někde úplně... No na tom molu to bude. No tak tam se šlo jinudy, tudy ne. Pro boha, musím tady dolů. Vůbec nevím kudy. Tak a tady do tunelu. Jau. Tady se bude něco dít. Mám to zkratkou. Radši ne, ještě bych skočil do vody. A jsem měl předtím nějakou lepší zbraň, tohle střílí tak jako... Jako rychle, jako trr, a tam to bylo úplně bzz. Voda. F. Dobrý. Dostaň se k majáku a zlikviduj nějakýho parťáka. Teď k tomu majáku, jo. To byla teda mise. Takže tamhle někam, kdo ví kam. Mám střílení. Zase tady blbnu v noci. Celý den jsem utíkal před poldama. Ale utek jsem, to je hlavní. Vzít vlevo nebo vpravo? To
Vemu radši vpravo. To je takový bezpečnější. Než se tam skřípnout. No, mohlo by to jet trošku rychleji, ale už se tady něco děje. Už tam má něco... On tam má nějaký soudky s něčím. Jo, on rybaří. Proto ho mám poslat k rybám. Že on po mně bude házet. To jsem neměl jet tudy, tady mi to hodí do ksichtu. Vedle, tuče. Má to nějaký pomalý. Hoříš. A bum. Bum. Vymalováno. No, to jsem dokončil misi pro kanálníka, ale proto jsem dělat nechtěl. Tam to bylo jenom z nouze, jsem tam šel. Kde je tady nějaký přístav? Musím se zpátky. Nebo aspoň nějaká pláž, kde bych vyjel. Tady je prdlajs asi. Tady bude balíček, ne? Skočím. Co to? Aha. Tak nic. Ani balíček, ani skok. Tady jsou mola. A mně se nechce takhle složitě vystupovat na molo. To by mě mohlo stát život. Tamhle vyjedu, tam bude určitě nějaký nájezd. Prdlajs. Ale já bych možná... Nic nebude. Potřebuji na druhý ostrov za Dčkem, tak já jedu přes moře za Dčkem. Tak, tudy. Něco osvětlenýho, že by to byl kasíňák. Takový srázy, tady se člověk nemůže dostat na sucho. Jsem u Dčka. Co to je? Nějaký potrubí? To mi chcete říct, že já se tam nedostanu. Já se tam nedostanu, pane bože. Musím zpátky. To je hrozný, jak to jede. Jak to jede, jak když to nejede. A furt to jelo rychlejš než tam ten rybář, jo. Tak já budu muset na molo, no. Nechtěl jsem, ale... No, nebo bych to mohl vzít tudy. A tamhle vystoupím, tamhle vidím schody. A to couvá. To není dobrý. Tak padej. No. No nespadne. Tak se tady kolíbej. No a já půjdu zase za Dčkem. Nějaký podezřelý místo tady. Vítáme náhodou, abych se tady nezasek. A nemusel jít zase zpátky. Balíček? Ne. Nic. Nic tady není schovaný. Loď tam furt blbne. Ne, já procpal jsem se. Dej to sem. Dělat taxikářskou misi. Chci jet tady za Dčkem. Bude trošku dál, protože tady byl kasíňák. A tady jsem nemohl vlíct. Au.
ten nemá rád. Nemá rád ty kartelháky. Že pravděpodobně, když už dvakrát se mi musel ukrást, tak po třetí už to bude něco jiného. Jedu blbě. Ještě o jednu odbočku dál. Tu si to zkrátit nemůžu. Ještě kousek dál. Tak, konečně jsem tady. Jo, to je tohle. Já jsem to neudělal vlastně. Mě úplně odklonili od toho, co jsem chtěl udělat. Před toho mám lase na té střeše. Tomu zase potřebuju kartelácký auto. Tak kde je to staveniště? Tady uprostřed nebude, podívám se tady po kraji. Ale teď bych se asi mohl podívat na ten most. Nemohl, protože jsem jinde. Měl nějaký auto, to jsem si mohl ukrást, vypadalo zajímavě. Možná to bylo to kolíbací, to bylo zase plno srandy. Budové. Rychlý auto nechci, to nic nevydrží. No je tady ten most. Sice trošku dál. Tentokrát se podívám, kam to vede. Tam bude prostě zničený uprostřed. Taxík se aspoň na rovině nepřevrátí. Zničený není, ale je vytažený nahoru. Musím udělat dostatek misí, aby se to položilo, spojilo a mohl jsem tam jet. A dostal se na třetí ostrov. Ne, já na to furt musím najíždět. Tak, teď musím za kartelem. Mi dají auto. Měl obejít tady rovně a doprava. Mám takový dojem. Já už to vidím tamhle dálce. To není kartel, ten... Není tady, ježíš, pardon. Já fakt musím až k ním, oni prostě s těma autama nikam jinam nejezdí. Jenom když jsem ho sledoval, tak jel prostě někam dál. Já už jsem tam úplně dávno, kdybych jel prostě rovně a nehledal je někde tady. Tamhle to je, ale tudy se tam nedá dostat. Já jsem si snad vybral tu největší okliku, kterou to jde. No hurá, už po mě střílej. Známka toho, že tady budou auta. Ty vypadáš jako auto, tak kde seš. Tak, tady nikdo není, postavím. To auto zmizelo, že jo? To zmizelo. Tak. Rychle. Na čas to není, jak je to dobrý, akorát musím dobře mířit. Mám jeden pokus. Protože, když ho nepřejedu na první pokus, tak mě pak už rozstřílí auto a když vylezu, tak mi se fail. No, ještě mi zatáhněte, abych nic neviděl, ať začne pršet ještě. Už tady. No, ještě špatný počasí je tady vevnitř. Jaká horší viditelnost. Se na něj zaměřit. Že on je tam zašitej. Dobře, mám tady mlhu. Kdyby po mně nešli, když jsem ještě tady nahoře. Nejdou po mně. Stejně našteluju.
Tak. Teď bych ho mohl sejmout. A na něj. Tak. Se mi to líbí. Ježišmarja. Tak to není dobrý. A se to vtahou, sakra. Tudy jsem měl pokračovat dál a bylo by to všechno v pohodě. Musím to přežít. Přežil jsem to. Dej to sem. Ten druhý gangster mu dal baseballku po hlavě. Takže teď už vím. Já jsem chtěl totiž sjet dolů úplně trapně. Poctivě. A zajel jsem někam do nějaký slepý uličky. Takhle ne. Musím ho rozjet a pak skočit dolů. To vypadalo jako to kývací auto. Co by to mohlo být blíž, ten vchod. Tak. Zase vedle. Tak znova. Kartelský auto. Kudy jinudy, abych nejel přes celé město. Pojď takhle rovně, tam se podívám, kde jsem. Teď jsem v parku. To mi moc nepomohlo. To ještě vemu sem. Zdá se, že jedu dobře. Takže tady je stadion. Tady ho zatočím doprava. Už to vidím. Akorát nesmím jet. Tak trapně. A tady taky chodí ty Kolumbijci, ale auta tady nemají. Než tady. Vypadá jako Kolumbiec. Oni snad fakt jezdí jenom tady kolem té jedné čtvrti. Je to ono. Vypadá, že jo. Můžu se tu jet na zpátečku? Čo mi to tady ještě rozstřílej? Tady začnu hned hořet. Maria. Tak teď už to mám rozsekaný úplně. Takže teďka chcípnu. Teď jsem si to naplánoval. Zajedu ho, vyskočím, ale už budu hořet. To bude moje smrt, protože než dopadnu, tak nemůžu vylíst. No, předtím byla mlha, teďka prší. On je to tam dost z blbýho úhlu. Jestli by nebylo lepší. Jestli já tam vůbec to dokážu zahnout. Takže ho takhle rozjedu. A dostat se ještě tam. Co tady tenhle blbne? Co dělá? Jdu pryč. To už jsem to říkal přesně. Ještě mě odbouchnou. Ani jsem nestihl vybouchnout sám. Takhle by to nešlo. Dej to sem, to potřebuju. Ne, to nepotřebuju. Ne, to je Bobcat. Musím to ukrát přímo před poudama. Oni si to všimli. Tak když už jsem krát jednou, budu krát ty po druhý.
Dobře, tak ne. Jsem to rozmyslel. Bobcat vůbec nejede. Ježiši Maria, čím to tady jezdím? Tak nejdřív mrtvej, teďka zabásnutej. No, to má hezkou barvu. To si nevemu. Podívám se tady to, co to tady mají. Co to je? Jenom pod dojem můžu parkovat. Otevři mi. Já myslel, že to vede ven. Jo, tady jsem dělal tam tu misi. Tady jsem tu odprásk. Není tady něco hezkýho? Musím se tam podívat. Se tam nemůžu otáčet. No, nic. Tam bylo něco tajného. Prdlajs. No. Nechci misi, já chci kartelský auto. Otevři. Aha, takže když vyjíždím z policejní stanice, u kasiňáka, já věděl, že je to někde blízko, že u kasiňáka po schodech dolů. A je to. Můžu se tam zbavit poldu. U kasiňáka jedny a tady po schodech dolů druhý. To střihnul tudy. A hele, další. No tohle je dost nepraktický teda. Ale jo. Ale tohle už nenajdu, to už je... Už se hledá hůř. A jo. Kdyby v té době byly běžné mobily, což určitě taky byli. Bych nemusel chodit furt takhle k němu, prostě bych zavolal, co chceš, jo, chci odprásnout tamhle toho, ukradni auto, je to. Musím furt takhle cestovat, i když i v dnešních hrách se takhle musí cestovat furt. Místo, aby si to řekli telefonem, že jo. No, teď kecám a nevím, kam jedu. Asi dobře. Vemu tudy, to bych měl být blíž. Uhyni. Tak. A teď musím opatrně to auto ukrást. Nejlíp, jak jsem to udělal na začátku, úplně poprvé. Ho odvíst někam daleko, kde po mně nebudou střílet. A pak ho teprve ukrást. Tady máme jedno auto. Tak, to budu sledovat. Jeď. Tady se vraždí na ulicích a on stojí na červenou. A ještě je to gangster. Takový poctivý gangster. Tak, tam zahni. Tady zrovna klid. Tady někdo gangstersky jde. Ne. Co tenhle? To je ten samý. Já ho snad ukradnu hned? Ne, tam je, já jsem ho viděl, fuj. Schovám se. Zase červená. Co když zničím ten? Tak. Dobrý. Dodávka ho musí brzdit. Ale už tady už by to mělo být v klidu. Tak tady si hezky takhle ukradnu. Tak. Co to tady děje? Mám plnou životnost. Teď se to musí povíst. Je jenom jedna otázka. Jestli nebourat. Jestli já se trefím na ten skokánek, protože tam je to nějaký komplikovanější.
Už to mám zase obouchaný, ale to furt jde, to je nic. Jsou škrábance jenom na laku. Tak. A tady stojí v cestě tohleto auto ještě ten Hammer. Ten tam předtím nebyl, ne? To je zlý. Já nevím, jestli to on takhle, nebo kdybych to vzal z druhé strany, zajel ho a odjel normálně dolů. To můžu vzít rovnou z téhle strany. Někdo se tam projíždí, tam plno gangstrů, on si tam jde na nákup. On mi tam vlez na ten skokánek. On skočil dolů. Už to je za blázna, ještě takhle pomalu. Nakoupil a šel s krátkou domů. Teď tam vybouch, on tam spáchá sebevraždu a přišijou to mě. Já tady úplně nevinně nic nedělám. Můžeme? Na kola, prosím, na kola. Ne, to nevíde. Prosím, nechte mě, já mám 90. Mám brokovnici, kde jsem jí vzal, nevím. Mise splněna, hurá. Policajti zdrhli. Nejde po mě ještě někdo? Dobrý. No tohle byla ale podraz teda. Přišít mi takovouhle věc. Ještě, že to mám zaznamenaný na videu. Si klidně skočí, spáchá sebevraždu a přišel to mě. Co tu? Chceš, abych se zvedl? Jo. To taky umím. Tak a ještě tě okradu, když ti to nestačilo, že jsem ti sebral auto. Ne, promiň, díval jsem se na mapu. No, takže teďka jdu zase za Dčkem. Musím mu říct, co se mi tady stalo za nepravosti. Ani nejezdím protisměrem, mým oblíbeným. To vyměření ani nemusím skoro zatáčet. No, chtěl jsem se vyhnout a výsledkem je toho, že jsem zajel všechny tři. Jeden to přežil teda. Druhý ho oživěj. Takže to není tak špatný zase, jak jsem si myslel. Tak tady vystoupím rovnou do té mise. A jo. Je zase něco s vodou. Už zase cvičí. In these days of moral hypocrisy, certain valuable commodities can be hard to import. On its approach to the airport tonight, a light aircraft will pass over the bay. It will drop several packages into the water. Make sure you pick them up before... Ne, nechci sbírat balíky. To nebude dobrá mise. A ještě je na čas. To nedopadne dobře, to nechci. To já budu muset jít za kanálníkem. Sbírání balíků mě bavilo, tamto jenom to, co jsem vybourával z těch mamlasů. Žlutá značka, to neznám vůbec, co je. No, hnědá je nastoupení do auta. Mám dojem. Žlutá je, nevím. Takže já jdu na... Žlutá je asi on. Takže do hnědý nezajedu. Tak já nevím, že musím zjistit, co vůbec musím... Kam musím a co? No, takže ani na jednu, takže já musím za tou hnědou, no, takže na most. Tam ani nedojedu, na to, že bych to udělal. Bylo klídek, jo. Někdo tam řval klídek.
Tak, teďka si taky neskočím. 40 sekund, no. Takže bych si aspoň skočil, aspoň nějaký smysl to má. 30 sekund. Tady musím stříhnout. No, to říkám, že tam ani nedojedu. Proti směru, proč ne, já mám času dost. Tam je rybárna. To je mi na ní. Zase musím tím tunílkem tam. A tato je v dosahu teprv. Ale stejně znamená, že mám smůlu. No. Protože už nestíhám. Tentokrát to vemu tady s kratkou. Tři balíčky. Sice hezký, ale já je nevidím. Tam něco bylo. To nejsou balíčky, jsou ty. Nebo jsou? Teď to poznám. Jsou to balíčky, sakra. 6 z 6, takže všechny. Takže tohle nezatáčí zase, když nemám plyn. Blbě vidět. No, ještě hodně doupoldové kvůli tomu, že si tady sbírám balíčky, o kterých nikdo neví. Sbíráno 4, kde jsou ještě nějaký. To je ovládání tohleto. To je peklo. Sbíráno 5, ještě jeden. No, super, jako chmat tohle, jako chmat dobrý. Zahlí dobře. Dones je Donaldu. Jsi dobrý. Všichni jdou po mně. Ne, všichni ne, ještě jedna hvězdička chybí. To, když se tam ale nedostanu, to už víme, ne? Tímhle směrem. Že to můžu vzít zpátky. Teďka na mě asi už budou střílet i z vrtulníku, bych řekl. Zanese zpátky, jako jak? Ručně. Po vodě bych je radši zalez. Proto vjedu na sucho. No nic. Co nechceš, to se stane. Mě odpráskne. To už po mně půjdou tanky, ne, ty vado. Jedna hvězdička chybí a bylo by maximum. Dorači tu je. Ani zbraň nemám. Tomuhle neříkám zbraň, to je zasekávač. Vrtulník po mě střílí? Nestřílej po mě! Co když já tě sestřelím, ty pakante? To se nejde! Ježiš, oni jsou dva ještě. Nechte mě ukrást auto. Tady prolezu. Prolez, díky mu asi tady prolez. Co to je? Ti vbíjajáci. 4! Když tam jsem přivezli auto, já si vám díky. A zdar. Vypadni. Já si tady jenom vemu takovou věc, nechte mě... Dobrý. Spadni dolů. Tady bych si ještě vzal ještě druhou věc. Sakra, kde byla? Ta byla tady rovně doleva. Tak takhle ne. Tak by to nešlo, takhle by to nešlo. Tady je Maser. Policajti tady přijíždějí. Zabíjej. Nechte mě. Tady byly nějaké ty schody někam. To není ono. Sakra, kde to bylo? Já snad pojedu radši do cíle.
tady hledat ty hvězdičky. Tady to někde byla kurňa. Proč tady takhle blbnou? Bych si mohl vzít tam tu jinou, to bylo v té uličce. Či to už vůbec nevím, kde to bylo. Či jenom tudy. Kdyby za mnou jeli, oni se vysekají. Čekaj, někde. Kašlu na to, jedu do cíle. Kde seš? Sakra, asi jsem neměl. Asi jsem to měl přece jenom zkusit. Tady. Já jsem to sebral. Tak bohem. To jsou takoví idioti. Mně se musí vystřelit. Už bych si sebral tu druhou a měl bych jenom, šli by po mě jenom tři. Ne, zase sbírat všechny znova. Samej polda. Aspoň je to zajímavé. Mizni. To nemizí. Tohle si brát nebudu. Když tam půjdu, tak on mi před nosem ujede, protože padne zelená. Dobře. Takže. Pozbírám to. Všichni půjdou po mně. Já jsem to tak krásně přežil. Teď aspoň jsem si ukradl auto. To do mě nenarvali. To je blbý, no. Nebo že bych zkusil ještě tady kanálníka. Co mi dá za misi? Asi jo. Zkusím kanálníka. Půjdu k němu pěšky. Je to kousek. He's being moved any second now from the Carson General Hospital up in Rockford. If he squeals, I squeal. Co na mě řve? Na čas to není, jak je to dobrý. Abych si to s ním nevyřídil náhodou. Nejrychlejší pohyb se mi zdá, že je tohle. Uhněte všichni, poldové. Takže tady mám něco dělat. Nemám žádný zbraně. Polda furt po mně jde. Už ne. No, jsem myslel, že ten gangster to schytá, ale jsem to nestihl vytočit tolik. Málo zatáčí tohleto. Tak. Sanitka. Ježišmarja. Tímhle mám dohonit sanitku. Jsem měl vědět a vzít si něco rychlejšího. Tímhle ji ani nedojedu, na to, že bych ji měl zničit. Ale ona už je poškozená trochu. Asi vyseká sama, ne? Ještě po mě jdou poldové, no super. A jdu jíždě. Nezatáči. Ona zatočila. Ona zatočila. Smrt. Vražda, smrt, zabití. Můžu vylíst.
ta minulá mise se mi líbila víc. Když tady, kdybych si vzal normální auto, tak to snad udělám. Stoj. Tady přibrzdíš? Dobrý. No, půjdu asi znova dám tuhle misi tímhle taxíkem. By to mohlo být lepší. Sice to taky moc nejde, ale mohl by být zase výdržnější než ten nový. Pokud nebudu jezdit tady přes to nepřátelské území, kde do mě střílejí a ničej mě. Už jsem skoro už jsem jel za tím zadečkem. Kanálem. Mě se řve. Vždycky mě to otočí na tuhle stranu. Tam, kde nemám auto. Uda. Vůbec mu není divný, že tady jezdím taxíkem. Po parku. Tak. Zdemoluju sanitku, sejmu ho, nevím čím, to budu muset zajet. Sice teda jako nevím, jak oni mě spatřejí, než oni vůbec nevědějí, že jdu po nich. A navíc taky nevědějí, že jsem to já, kdyby věděli, že po nich jdu. Naschvály. Jasný na schvály. No, už jsem tady. Teď mě spatří. No, asi kdybych jezdil takhle, tak by si tím se nedivil. Že si mě všimnou. A padej dolů. Sakra, to je škoda, kdyby tam zajel, to by byla paráda. Tím moc jsem to teda nezničil. Předtím to bylo zničený víc a to jsem se ho ani nedotkl. Tímto způsobem asi za chvíli začnu hořet spíš já. No. Tak se mi to líbí. Teď už se mi to přestává líbit. Zkusím taktiku z drivera. Nějaký rámu za mnou. To asi to moc nepomohlo. No, možná jo, člověče. Chtěl policajti, aby byli v protisměru a narvali to do té sanitky a nejedu mě. To je ta zbraň. Která WTF? Mě odpráskli. To se nesmí tohle. Jdu za Dčkem. Tam po mně šli aspoň pořádně maséři. Dejte mi něco. Co to je? Takovou plečku. Doufám, že to aspoň pojede trochu. Co já bych si měl vzít tady na tu misi za auto? Silný a rychlý. To je Kerry. Žádný. Nejdu za kanálníkem. Jdu chytat balíky. To ale budu muset... To zase neudělám, to je jasný. Ale budu to muset naplánovat. Musím zjistit, jestli zase dokážu vylízt živej z té lodi. Tady přece někde bylo to podplácení. Prdlajs tady je. Uhni, teď hledám.
Bylo to tady. Tady to bylo. A tady jsem taky chcíp, se mě vystřelil. Bych si naplánoval, kde vzít tyhle ty tři. První je u. A tohle je ten třetí. Nebo druhý, třetí, první, čtvrtý. Počkat, já si to zkusím naplánovat už teď. Kdyby náhodou mi to trošku vyšlo. Pane bože, autobus sebevražednej. Takže cestu tady ke kasiňákovi bych našel. Možná. Tady si vemu. Bože, tamhle jedno. V tom druhý je, myslím, někde. Když troubíš, tak to se dej. Jo, o mě nejde, dobrý. No ještě mi to zase dejte mlhu, tmu, všechno. Druhý bylo tady někde. Jak v tomhle mám něco hledat? Tady dolů? Ne, tady jsem to hledal, ale tady to nebylo. No tak to je ta chyba. Já nic nevidím. Je policejní stanice. Jdu od kasí nějaká. Ježíš, rozsvítne nebo něco. Tady přijedu k poldům. Tady je zavřeno. Tady je zavřeno. Že by to bylo za těma vratama až. Co mi nechce věřit. Nebo někde veřejně přístupný. Ta blbá cesta dolů. Tamhle nahoře jsem něco viděl. Couvej, couvej. Teď vidím naprosto kulový. Asi vystoupím. To, co je tady? To je životnost. Aby se taky mohla hodit, no. Ale kvůli tomu přece nebudu vystupovat. Ještě tamhle jsem něco viděl, takhle když pojedu. Tady to vohnu. No, tak to je furt to samé. Tak já to asi jen tak nenajdu. Když tamhle to není. Tak aspoň vím, že jsem nemusím. No nevím, nevím, no, jak se mi to nezdá, ale mám dojem, že předtím to bylo normálně. Sice jsem jel policejním autem. No. Necháme to bejt. Muset rychle odjet. Tak. Nastup do člunu, to je barevně zvýrazněný ten text. Člun je hnědej, na mapě taky. A drž se letadla, letadlo je žlutý. Bylo napsané taky žlutýma písmenama. Jenže já bych měl přestat jezdit proti směrem. Bože, co to tady zase dělá? Nacpi se sem, nevidíš, že je tady kolize. Potřebuju na most. Teď mi to začne hořet. A nebože, já než se odsaď vymotám. No.
Jako bych to neříkal, tady nebude žádný auto nikde, hodinu hledat. Lista. Tak takhle to vypadá. Teď bych to mohl rovnou vrátit. Do portu, do Newportu, nebo... Co to jmenovalo? Ne, Newport. Bo jo. Nepojedu tudy, náhodou zapomenu a skočím zase. Zůstanu na střeše. Teoreticky bych měl... Češiši, to je další neuvladatelný auto. Teoreticky bych měl vědět, kde to je. No ne, ono začíná být vidět. Světlo, ani mlha, nic. Skoro. Kolik je hodin? 7. Že bych i viděl, co dělám? Nechce se mi tomu věřit. Páne bože, za co tě trestám? Takhle by to, soudruzi, nešlo. Dejte mi blistu, já ji aspoň odvezu. Poslouchej, tohle už nechci, kvůli tomu jsem minule chcíp. Bobcat. Poluje, na nic. Tam něco jede. Už to nejede. Dobře, chtěli jste to. Chtěl jsem být hodnej, vzít si normální auto. Nikdo po mně nejde, dobrý. Co se to tam děje? Uhněte, jedu já. Ježišmarja, abych se sám neobehrál. Tudy je to bezpečnější. Tady se nedá skočit na druhé straně. Sklapni. Co to nedá? Nemůže zrovna chtít jet jinam, musí jet rovně. Zatočil, nic takového by se nestalo. Takže já pojedu tady doprava, pak doleva a rovně. Skoro nový auto. Doprava, tady doprava jsem myslel, doleva a rovně. Tak. To je sice protisměr, dobrý. A jsem na mostě. No, to je vymakaný. No, asi tady do tudy skákat, ale nesmím, protože by dopadlo špatně. Ještě mám minutu a půl. Tohle bude nebezpečný. Mněte, sakra. Jede policista. Dobrý. Tady už to můžu sklidnit. Jedu v protisměru. Radši to zapnu. Třeba něco udělají. Aspoň zastavujou. Když nevím, jestli to úplně to nejlepší, dobrý. Tak opatrně. Tak. Takovýho času. Hop. Tak to tady ztratím na tom, že nebudu moc... To se mi snad zdá. To už není možný, jako... Už tam nebyla žádná jiná možnost, jak bych se mohl zabít. Jenom tohle. Já si rovnou jdu tady pro poliše.
Už to mám s nima nacvičený. No, za chvíli to budu umět poslepu. Takže tady na most. Doleva, doprava. Zapnu si houkačku, to nechci. Vypni tou tu misi. On je nevyp. No jo, dobrý. Tak. Koukejte uhejbát, anebo ne, radši. Radši ne. Já si to nechám zaplý, protože se to bude možná teďka hodit. Tak, teď tvojím prostředkem. Měli teoreticky uhejbat, ale ne do toho prostředka. Co dělá? Umyslně blokuje nebo co? Tady jsem si měl natrénovat ještě to sbírání toho znaku, protože sklapni. Protože už zase přesně nevím kde. Já to radši vylezu už. Bo to nedopadne dobře. No přes to okno bych toho asi moc neviděl. Takže doprava, doprava a doleva. Ale já bych to vzal, ne, ne, no. Já bych to vzal ještě takhle tady, abych nejel v protisměru. To by bylo lepší. To můžu vypnout. A já to zapnu, protože potom se to bude hodit. Zapnu si druhou sirénu. Tudy ne. Ale ty si tam klidně skoč. Že on se tam převrátí, vybouchne a zase to přišlo mě. To už známe. Tak. Bude. Takže už jsem se tady utopil s autem, skočil jsem tam dobrovolně. Co se stane teď? Já tam skákat nebudu. A mezírka. Já tam radši dojdu. Tak. Tamhle je letadlo. Ještě 25 sekund. Poletí sem, mám takový dojem. Dávám zpátečku celou dobu. Než se to rozjede. Myslím, že poletí tam. Tak. Pivní láhve nebo co? To světlo červený, jak mu ulítává z toho zadku, mě tam znervozňuje. Myslím, že už něco hází. On prd. Lodové, nepotřebujte. Teď se budou ještě jeden a už pobdě budou všichni. Už ne? Už se nezvýší. Ne. No. Teďka to musím otočit. Jo, nevím, když jsem letěl předtím. Teda letěl, co to kecám, tady vidím vrtulník a už lítám. No tudy to nepůjde. Tady je kasíňák. Jo, ale asi by to mohlo jít. Tady jsem minule se vyloďoval. Že teď po mně půjdou maséři. FBIáci. Vystoupím stejným způsobem. Jsem tu
blbou brokovnici. Se stejným směrem půjdu. Už se tam listujou. No, už tam padají dveře od aut. Takhle zmatu, kdyby náhodou to k něčemu bylo. Ne, vidím, kdo Ježišimaria. Mám 24, jo, prostě. To je konec. Tak takhle by to nešlo. Předtím se mi povedlo to, že oni ke mně přijeli, vystoupili, já jsem si vzal hned jejich auto. Jenže takhle to nepůjde. Jak já to udělám? Mohl bych si vzít zbraně. Jenže mě oddělá vrtulník, všichni mě oddělají hned. Já snad půjdu nejdřív za kanálníkem teda. Tohle už je jako složitější. Já bych potřeboval tou, až za žádným kanálníkem nepůjdu. Půjdu tady zatím. Dělat něco lehčího jak lama. No, teď nemám policejní auto, takže půjdu pomalu. No, kdybych jel, nesmím chodit pěšky, to je prostě smrt. No, kdybych měl ty zbraně, tak bych stejně nemohl jít pěšky. Oni by přijeli další a zajeli by mě, něco úplně šílený. Takže, pojedu prostě dál tou vodou. A budu se muset někde vylodit. Někde jde, už je hned nějaký auto. A umřu až potom. A mám vím, že tohle teďka neudělám. To. Že nemám úplně jasnou strategii. Tady už vím kudy, tu už vím naspaměť. Proč mi ne? Já bych si tak rád skočil, ale nemůžu. No, to troubení moc nefunguje. Na polde radši troubě nebudu ještě. Zabásnu. No, bouřka, to jsem potřeboval, abych zase nic neviděl. Nejdřív mlha. Potom déšť, teď bouřka. Chybí jenom sníh. Pomalu. Tak. Obejít to. Neskákat. Tak. Co tady připravím? Tak. 10 sekund. Kam letí? Jsem se připravil blbě. Dobrý. Dohodí druhý. Třetí ze šesti. Čtvrtý. Pátý. Šestý.
Tak. Tady rozhodně vystupovat nebudu a tam nepojedu, protože tam se nedá. Takže já pojedu sem. Sice nevím, kam dojedu. A jestli vůbec dojedu, protože po mě budou střílet určitě i vrtulníci. I na loď možná. Čiši, to je houpák. A tady bych chtěl někdy vidět na sucho. Co je tohleto tady? Nevím, co to je, ale už jsou tam poldové. Sakra, to asi nebyl nejlepší nápad jet sem. Nějakou odlehlou. Už po mně něco střílí, co to tady je. Vyšší zbraň a potřeba auto. Prčic. Co teď? To už se tady schovám. No, nestřílejte po mně, vy blbci. Bum! Tady je nějaký auto. Vrtulník po mně jde. Dělej to nějaký misele, nějaká. Zatoč do toho, co páčí. Zkrát tady ani nevědu. Když se odsaď dá vědět. Jsem trošku někde venku. No, tam je voda, tam ne. Vystup, ty blboune, vystup. Já se utopím v takovém rybníčku, pane bože. Ale tohle bylo lepší. Tudy se to trošku dá přežít. Takže tudy, když vylezu, vezmu si tohle auto a pak můžu se někam dostat trošku. Jenže by to chtělo vestu. Nic jiného nejde, musím brát ty plečky. Takže jo, takže takhle to udělám. Budu se snažit dostat do tohohle auta. Pak s ním neskočí do vody. A jenže pak, jak pojedu po těch silnicích, tak to bude smrt. Jsou kamikadze. Poldové. Hlavně ty FBIáci. Tady bych to střih, jestli si to ještě pamatuju. Tak sakra. Dobře, tak nic. Nic nebude, chtěl jsem tam jet. Chtěl jsem se tam podívat. Hra mi to nedovolila. Dobře, nebudu se vnucovat. Ještě strašný plavák tohle. No. Takže cestu na břeh mám vymyšlenou. Ještě otázka, jestli jsem to nemohl vymyslet líp, že bych se dostal na břeh někam blíž, kde to bude úplně nejblíž. Třeba tady za rohem můžu vjet, dělám dva kroky a jsem tam, kde mám být. Taky možný. Zajímavý. Všichni budou chtít ujet. Ale že mě smete ten výbuch. Naštěstí se nesmet. Mě nesmet. Teďka s tím časem nebudu úplně jako dobrý. Ale to nevadí zase. On jenom začne vyhazovat ty balíky a je neuvidím, protože je tmá.
zase úplně přes celou obrazovku. Tak dvě auta jsem cestou ještě nevyložil takhle teda. To nestihnu, pěšky sem docházet, to se mi ještě nestalo. 17 sekund. Já zkusím skákat radši. Vypadá, že by to mohlo být rychlejší. No, letadlo už tam je. A minule jsem byl úplně tady pozdě. Ničemu to nevadilo. Jenom jsem to tam teda díl hledal, ty balíky v té vodě. Já se umlem, skočím do vody, už to vidím. Tak. Tamhle jeden balíček. Doufám, že to aspoň umí trochu brzdit. Tady je druhý. Teď tady bude třetí. Tak. No, dohnal jsem to. Den. Tak. Chtěl jsem, ne? Já nevím, paní to ví. A nevím, jestli úplně tam to byl nejlepší nápad, ale jako byl to nápad. A nevím, jestli ho mám... Já ho nebudu opakovat. A to já se tady porozhlídnu. Uvidím, co se tady děje. Že on je to za mnou, to já odjíždím. To ne, já to musím tam vylíst. Zrovna to tam bylo i takový jako mimo té hlavní silnice. Kdybych vylez tady, tak mě hned sejmou. A když vylezu tady, tam se můžu trošinku schovat. Pokud zrovna dokážu vylíst. Nevím, jestli to byl dobrý nápad, když oni tady teďka jezdějí! Pojďte mi to! Pojďte mi, pojďte, doufám, že to mají... Oni to nemají pancérovaný, ježiš, to jsou paka. Teď mě to smete. No, to říkám, prčic. Zajedou, zabijou, mrtvo. To je tím, že jsem se tam dlouho crcal s tím vylejzáním. Co s tím? I kdybych měl zbraně, tak já nestihnu nic, oni tam přilítnou jak magoři a rozšmelcujou mě. Že ani nevím. Červenou hoď. Ne, mrtvolácký auto nechci. Co to? Protože bych si vzal, to po mně půjdu bolové hned, ne? Jsem ještě neměl, jak se to jmenuje. Sekurikára, to chtějí odvíst přece. Do garáže. No nebo, že bych to odvez do garáže a ukončil to, protože to by taky šlo. Aspoň já progres tady s tím, bych taky mohl. Takže já to tady někam vohnu. Kde je ten most vůbec? Že by tamhle. Kam to bude sem? To nebude. Tak. No, tak aspoň další autíčko. Aspoň myslím teda, že bylo na seznamu. Jestli se nepletu. Tam už jenom silný, to už jenom blistu a pak jsou nějaký ty speciálnější.
Portland Dock. Portland se to jmenuje, ne Newport. Newport je tam přece na druhém ostrově. No a jsem tady. Vírejte. Blistá, ta jasná. Pak. Jak to, že tady nejbobké zase? Já jsem ho sem ještě nedal. Já jsem ho si jenom našel, že ho poznám, ale že jsem ho sem neodevzdal. Už myslel, že jo. Mhm. Takže ještě blistá, bobket. Ty ostatní... Neznám. Teda ty Dodo znám. Mr. Whoopi taky znám. Akorát nevím, kde je najdu. Teď si to musím mít uložit. Si to uložím tady na tom ostrově. Já jsem si měl vzít tam ten nákladáček, abych tady neběhal pěšo. A když vám to vyjde možná na stejno. A dokonce možná i tohle je rychlejší cesta. Protože tam musím jít dál. A vlezu do kurů, mě tady do toho nepolezu. To vypadá jak trabant nějaký prodloužený. Tak, zajedu do mého starého domova. Ještě se nestihl vypnout ani alarm a už jsem to naboural. Kdybych tady náhodou viděl blistu někde, tohle je rumpo. To má jedno velký okno vzadu, je to takový hnusný auto, co se to tady děje. Nebylo to. Pojď sem. Bobcat. Tak troubit budeš. Je to on a jde do garáže. Tak za dnešek dvě auta taky. Ježišmarja. Ukočíroval jsem to. Abych to tady nepřevrátil. To byla škoda. A je tam Bobcat. Takže už jenom blistu. Tam ty budu hledat asi na dalším ostrově. Na tom třetím až. Trochu si poposkočím. A teďka si to teda uložím. Teďka určitě potkám blistu. No, ona není nic vidět, takže nic neuvidím. Takže kdybych to auto potkal, tak ho nepoznám. No tady ani nevidím, co je nájezd a co je zeď. Co chtěli do toho bílýho. Byla zeď. Já myslím, že teda ten počítač, jako to AIčko, nepočítá vůbec tady s tím počasím. Furt stejně vidí všechno, protože jinak bych toho mohl využít. No, to stejně i tyhle gangstři tady. Já nevidím nakonec ulice a oni přesně vědějí, že jedu. Není tohle blista. Taky moc hranatý se mi zdá. Na blistu. Naštěstí není, to bych si musel zpátky. No, už jedu. Stejně tam řidič tady utíká, tak vám s tím neodjede. Tady auto nemám. Mám. Já tam mám nějaký auto. Ale pistolka si vemu. Hammer. Tak. Já si to uložím asi sem. Tady bych si možná ještě potom chtěl vyzkoušet tady tu pozici. Takže já si to uložím semhle. Tak. No a zase příště. Tak čau. Ještě
se musím přepnout a vypnout.